Čas běží, pane Milesi. Jasně, jasně, už jdu. Víte, už jsme skoro hotoví. A co bude pak? Uvidíte. Možná se budete moci dívat, až to začne. Nebude to tak hrozné, jak si myslíte. Podívejte, já vím, že mě nenecháte odejít. Tak proč mi neřeknete, co bude? Pobavte mě. Nejsem takový idiot, pane Milesi. Myslím, že už jste se ledacos dozvěděl. Nevím, o čem to mluvíte. Samozřejmě, že ne. Dobrá, zeptám se tedy na něco jiného. Ano? Některé věci v Animu někdy nejsou v pořádku, neodpovídají pravdě. Jakoby historie byla mimo. Ono to ne... Ne co, pane Milesi? Neodpovídá to online encyklopediím? Nebo tomu, co vás na střední škole naučili učitelky? Na něco se vás zeptám. Myslíte, že ti to takzvaní odborníci věděli o tajných částech historie, o kterých ostatní nevědí? Jsou přece knihy, dopisy, dokumenty, všechny možné druhy záznamů. Některé nesouhlasí s tím, co mi ukazuje Animus. Kdokoliv může napsat knihu. A může do ní napsat cokoliv. Cokoliv. Kdysi jsme si mysleli, že Země je placatá. Někteří lidé si to myslí. Ano, a píší o tom knihy. Nebo že přistání na měsíci byl výmysl. Mám za to, že existuje i kniha, která tvrdí, že svět byl stvořen za 7 dní. Také bestseller. Kam míříte, doktore? Závěr je, že byste neměl věřit ničemu, co slyšíte. A ne všemu, co čtete. Jak to říkával váš předek? Nic není pravda? Vše je dovoleno. Ano, přesně tak. To dělá Animus tak výjimečnou věcí. Žádný prostor pro dezinformace. Vždycky je prostor. Trefa, pane Milesi. A když jsem vám odpověděl, můžeme pokračovat? Je docela dobrý to, co říkal. Svět stvořený za 7 dnů. Bestseller, no. Dobrý. A různý teorie. Jo, o tom, že Země je placatá, spousta lidí tomu věří i dnes, to je pravda. Kolikrát prostě si čtete nějaký ty zprávy třeba na internetu a zjistíte, že tam jsou o tom články. Nebo o tom, že přistání na měsíci možná bylo sfalšovaný, to taky. Jo, no, opravdu ne všemu se dá jednoznačně věřit. Tomu, co čtete, nebo co slyšíte od druhých a tak Lešte. Dále, tak dále. My se postaráme o zbytek. Jo, to se postaraj. Můžeme ještě navázat řeč? Ne? Tak asi ne, že jo? Tak ne. A slusy hádám, že taky ne, to znamená, že se sebereme. Lehneme si na Animus. Pustíme se do další kapitoly. Lehněte si! Jo, vždyť už běžím. Vždyť už si leháme. Tak, jak si momentálně vedem? Do toho, pane Milesi! Čas běží! Kapitola 5 je za námi a před náma je... No, už se nám to blíží. Máme tady 6. kapitolu a vidíte to sami, zas tak dlouhý to nebude. Tady máme ty vedlejší paměti, tam by snad ještě měly přiskočit jedna modrá splněná vzpomínka za rozhledny království, ale teď nás čeká kapitola 6. Pojďme do toho. Odhalí-li vás, je schazování vojáků z vyvýšených míst a do různých otvorů... Žárku můj, máme o čem diskutovat. Jsme blízko, Altaire. Mezi námi a vítězstvím nyní stojí pouze Robert de Sable. To jeho ústa vydávají rozkazy. Jeho ruka rozdává zlato. S ním zemřou vědomosti o pokladu templářů a hrozba, kterou představují. Pořád ještě nechápu, jak jediná věc mohla způsobit tolik chaosu. Část Edenu je veliké pokušení. Jen se podívej na to, co to udělalo s Robertem. Okusil její moc a zcela ho to skorumpovalo. Nespatřil nebezpečnou zbraň, kterou je třeba zničit, ale nástroj, který mu pomůže realizovat jeho životní ambice. Takže toužil pomoci? Ano a ne. Snil. Stále sní, jako my o míru.
Ale ten muž chtěl rozpoutat ve svaté zemi válku. Ne, Altaire. Jak to, že to nechápeš, když právě ty si mi otevřel oči? Jak to myslíš? Co chtěl on i jeho následovníci? Svět, němž bude mír. Ten cíl neodmítám. Sdílím jej. Problém ale spočívá v tom, co to znamená. Míru se člověk musí naučit, porozumět mu, přijmout jej. On by si jej vynutil. A zbavil nás svobodné vůle. Zvláštní přemýšlet o tom takto. Své oběti nemusíš nutně nenávidět, Altaire. Takový způsob myšlení je jako jed a zatemňuje mysl. Nešlo by jej tedy přesvědčit, ukončit toto šílenství? Svým způsobem skrz tebe jsem s ním promlouval. Co každá ta smrt byla, ne-li vzkaz? Ale on to ignoroval. Pak lze udělat jen jednu jedinou věc. V Jeruzalémě se s ním potkal poprvé. A nyní ho tam opět vyhledáš. Učiň tuto závěrečnou oběť. Jdi, Altaire. Je na čase se vším skoncovat. Budeme koncovat, nebo spíš porcovat, když vidím náš novej meč. A ještě máme nový vrhací nože, respektive dalších 5. Tak to je slušný. Dobře no, mimochodem ty řeči o míru, že se míru musíme naučit, že ho nelze vynutit silou, no, možná by to bylo na zajímavou debatu. Nejsem si tak úplně jistý tím, jestli naučený mír vůbec někdy může přijít. No, to je celkem jedno. To by opravdu bylo na filozofický debatování a do toho se teďka pouštět nebudu. Takže, sebereme se a vyrazíme do Jeruzaléma. Vytáhnout další zbraň. Poslední město, poslední čtvrť, poslední vražda. Tak pojďme na to. Příprava je kriticky důležitá. Než budete pokračovat za svým cílem, zbavte se lučištníků a stráží. A Jeruzalém. Poslední návštěva, takže pojďme rovnou za Rafikem a uvidíme, co nás čeká. Mír a pokoj s tebou, Altaire. I s tebou, bratře. Zdá se, že osud má smysl pro humor. Takže je to pravda? Robert de Sable je v Jeruzalémě. Sám jsem rytíře viděl. Toho muže následuje pouze neštěstí. Je-li zde něco zlého zamýšlí, neposkytnu mu šanci jednat. Pomsta ti nesmí zatemnit rozum, bratře. Oba víme, že z toho nevzejde nic dobrého. Nezapomněl jsem, ale nemám se čeho bát. Netoužím po pomstě, ale po vědění. Nejsi ten muž, kterého jsem znám. Má práce mě mnohému naučila. Odhalil jsem tajemství, ale ještě stále do celé skládanky pár dílků schází. Jak to myslíš? Všichni ti muži, které jsem nechal spočinout, pracovali společně. Vedl je tento muž. Robert má své plány, to vím najisto. Ale jaké a proč? Kde a kdy? Tyto věci mi zůstávají utajeny. Křižáci a Saracéni pracující společně? Nic takového, je to jinak. Templáři. Templáři jsou součástí křižáckých vojsk. Nebo tomu alespoň král Richard věří. Není to pravda, jsou oddáni Robertovi de Sable a šílené myšlence, že oni zastaví válku. To je podivná historka. Nemáš ponětí, jak moc maliku. Ale pověz mi, kde je viděli. Musím se za ním okamžitě vypravit. S jistotou mohu jmenovat 3 místa. Západně odsud poblíž strážní věže a špitálu. Jihozápadně odsud u chrámu svatého Horobu. Uvidíme, co zjistíš. Já udělám to samé. Budu tak rychlý, jak jen to půjde. Dávej si pozor, příteli. Jo, tak pozor bychom si asi dávat měli. V podstatě nás čeká poslední čtvrť. A to taky znamená nejnáročnější sada těch vedlejších questů. No tak uvidíme.
čtvrtě tohle koukám poměrně jako malá, jo. Podívejte na to, jenom tenhle ten flag plus tady nějaký chrám nebo co to je. Takže to si myslím, že by mohlo jít celkem rychle ten průzkum. Uvidíme, jak nám půjdou i ty questy. No, tam si nejsem tak úplně jistý. Tam to asi moc rychle nepůjde. Ale budu se snažit a uvidíme. Tak, samozřejmě nejlepší bude začít rozhlednou, která je nejblíž a která nám pomůže odhalit úvodní část té nové čtvrti. Tady máme. No, tak pojďme. Jo. Pěkný skok. Nahoru a jsme tady. Tak, co nás tady čeká za úkoly? Kousek od nás se nachází nějaký obyvatel k zachránění. Tak pojďme na to, pojďme si zabojovat. Proč to děláš? Co jsem provedla? Roda Aleja. Čime vojne mi tu zjistit? Tož pojď. Provdám si to. Čime vojne mi tu zjistit? Proč Ještě jeden. Učinil jsi dobrou věc. Ještě minutu a byl by se mnou konec. Dlužím ti za svou svobodu, cizinče. Tak jo. To byl slušnej začátek, ale rychle pryč odsaď. Než dorazí nějaký další stráže. Tady máme vlajku a hnedka nahoře by měla být další rozhledna. Tak pojďme na to. To je tohle. To mě nepřijde moc vysoký. Tahle ta střecha je skoro vyšší než ta rozhledna. No dobře. Co si ten člověk myslí? Co si myslíme? To radši nechtějí vědět. Jo, jsme tu. Tak jo, co dalšího zajímavého v této čtvrti najdem? Ukusena, no. Tak to jo. Tamhle na ty kašně vlajka. A tady máme quest. Až k tomu dojde, já mu pomáhat nebudu. Prosím, nemohl bys něco postrádat? Rád tě vidím, bratře. Přišel jsi na pohřeb? Nebo spíš pro Roberta? Mám oči do kořán a uši nastražené, ale nic nového. Je tu klid. Možná Tárik něco viděl nebo zaslechl. Je nedaleko odsud. Zajdi za ním. Promluv s ním. Jedna minuta? To není moc. To snad, abychom si pospíšili, že jo? Měl kvůli na sebou. Ne, nahoru, kde je problém? Dělej. Minuta, to je strašně málo času. Je stráže. To jsme zrovna nepotřebovali. Běžíme dál. Krucinál. Tamhle je. Jsme v anonymním stavu, no to je teda výborný. Rychle na lavičku. Honem. Rychle, tak co je? Ne, no a je pozdě. Ach, to snad není možný. No nic, no tak zkusíme to znovu.
S tímhletím prostě budu muset počítat a doufám, že vy s tím budete počítat taky, jo. Ty questy přece jenom už jsou poměrně složitý. A sami jste to viděli, jedna minuta na takový závod to není zrovna moc. Tak třeba se mi to podaří na podruhý. Teďka tady máme rozhlednu, tak pojďme ji zdolat. Vypadá to, že těch vyvýšených pozic v této čtvrti zas až tak moc není. Rozhodně jich teda moc nevidím. No jo, už jenom 4 rozhledny. Kousek od nás se nachází nějaký civilista. A tady je taky nějaký quest. Nech toho prosím. Roda Aleja. Máme nový meč, tak si ho chceme pořádně otestovat v akci. Jo, jsem s ním docela spokojený. Geber To ti neprojde. Děkuji ti. Děkuji ti. Najdu způsob, jak dok splatit. Přísaha. No, hlavně nás už nechej jít, než dorazí další vojáci. Tamhle jeden zrovna jde. My to nejsme, je to ta paní. Tak, tady máme rozhlednu a hnedka vedle nějaký quest. Tak začneme tím questem. Měl by se nacházet někde tady, za tou bránou. Co tam budeme muset nějak dostat, ty uličky tady, no to je děs. Já to asi vemu horem, to bude možná i rychlejší. Co to ten blázen dělá? Co to ten blázen dělá, no jo, no. Chápu, že naše chování může vypadat poměrně podivně. Mír a pokoj s tebou, mistře. Viděl jsi ve městě všechny ty templáře? Bylo mi nařízeno, abych jich před pohřbem tvé poslední oběti Mašt Adina zabil tolik, kolik zvládnu. Kdybys to měl za úkol ty, je to práce na chvilku. Když jsem sledoval ty templáře, leda co jsem se dozvěděl. Až se vrátíš, podělím se s tebou o své znalosti. Tichá likvidace. Pěti lidí, no, čím dál tím lepší. Opravdu jo. Jak jich máme tiše sejmout tolik, ještě za Má 5 minut. Je nemocná, a ještě umírá. Templáře. Neměl bys nějaké peníze? Prosím, pane, nemáš nějaké peníze? Jo, no, tak máme tady jednoho. Ne, prosím, neodcházej. Jen aspoň jsou dobře prosím. Vidět, jo. Aspoň jsou dobře rozeznatelný. U mě to ženské, prosím, máme tady tě, práci. Tě, jen pár minutí, prosím. Má rodina je nemocná, umírá. Neměl bys nějaké rychle peníze? Pryč. Tak, kde pak máme dalšího? Někde tady na druhé straně, no, za v tom mříží, no jasně. To vás musíme nějak obejít. Teď už se vzdalujem. Koukám, tohle ta čtvrtě je navržená nějak divně, ty ulice takový zvláštní. Tak, tady máme další cíl. Uvní blázné. Máme strašně naspěch, ale strašně. Tady další. Jsou tady v okolí nějaký vojáci, je tady spousta lidí. To se mi moc nelíbí. Ale stráže tady nevidím. Ještě si nás spojí s tou vraždou. Ale my jsme to nebyli. Půjdem rychle pryč. Tak, tady další, ale tamhle máme dva vojáky. To není úplně vhodný. Musíme si počkat na nějaký lepší okamžik. Tady? Žádný voják nevidím. Jo. Už nám zbývá jenom jeden. Pak rychle zpátky, tady ho máme. Co
Jo, a teď se vrátit. A cestou se nejradši vyhnout těm místům, kde jsme někoho zabili. Protože pokud si poblíž toho všimnou stráže, že tam stojíme, tak půjdou po nás. Tak, jo. Ne, prosím, neodcházej. Tady jsou stráže a tady máme, jasně. Konečně vím, proč jsem se připojil k našemu klanu. Být v tvé přítomnosti je dar od Boha. O Robertových mužích jsem se dozvěděl toto. Jsou dobře připraveni k boji. Bojovat s nimi se všemi naráz by bylo nemoudré. Nech je, ať tě chvíli pronásledují a pak udeř. Je troufalé, abych tak skvělému bojovníkovi udílel takové rady já. Nezlob se na mě, mistře. Ten je z nás úplně na větvi, nechce ještě autogram. No, dobrá. Zkusme se teďka vrátit k tomu úkolu běhání po střechách. Doufám, že tentokrát budu mít větší štěstí. Úkol se nachází někde nedaleko. Neměl bys tady být. Ale vlajka. Když už tu jsme, tak si ji vezmem. Jdi pryč, človíčku. Čak už jdeme. Jenom musíme najít nějakou rozumnou cestu. Jo. Tak jo, pojďme to zkusit ještě jednou. Ne, ty to nechápeš, já nic nemám. Pár penízků, chci jen pár milicí. A jdeme. Zkusíme to vzít tentokrát spíš uličkama. Možná, že ty střechy, že to není úplně dobrý nápad. Ale ne, templář. No tak stejně jsem zabloudil. To je jedno. Ani na podruhý to nevíde, nevadí, zbavíme se asi tohodle. Pokud se on nezbaví nás, tak to mě zbaví. Tak, už jsme prohráli, nemá smysl se snažit dál. Když se akorát sebereme tady ty vlajky, co se tu povalujou. A pojďme si pro ten úkol znova. Je mi líto, že ti nemohu víc pomoci. No jo, musíme si počkat, až nám časový limit vyprší. Zatím nás tady budou otravovat tihleti lidi. Prosím tě, prosím tě, jen pár minut. A že jich tady je, to snad není možný. Tak jo, zkusíme starou dobrou cestu přes střechy. Uličkama to jaksi nevyšlo. Rychle nahoru. A jo. A běžíme dál. Hele. A jsme tu. Mám něco, co se ti bude velice hodit. Rozkazy pro stráže Roberta. Ta mapa ti ukáže, kde budou jejich pozice. Kéž ti přinese užitek. Ne, ty to nechápeš. Jo, super. No tak se na to nakonec povedlo. Sice na potřetí, ale hlavní je, že to je tam. Tamhle nahoře vidím vlajku, tak mohli bychom si pro ní doskočit, proč ne? Ano. A tamhle kousek od nás se nachází rozhledna. Jdi pryč, človíčku. Koukám, tady je taky vlajka. Berem. Tak, teď na tu rozhlednu. Skočíme to, co myslíte, snad jo. Neměl bys tady být, odejdi. Úborný. Tohle je, vypadá to jak nějaká pevnost, nebo tak něco. Každopádně musíme to nějak obejít, abychom nespadli ještě. To by nebylo úplně dobrý. Tak, teď nahoru. A teď už jdeme pryč. Stačí, aby se na nás prostě nedívali a nic se nemusí stát. Žádný problém. Dělejte, že tu nejsme. To ne.
co jsem to provedl. Pomoc! Je k tomu všemu nějaký důvod. Jo, to mi taky potřebujeme pomoct. Teda tohle se mě... No teda, to mohlo skončit hodně špatně. Dobrá, zkusme to ještě jednou, tentokrát radši opatrnějc. Ještě nikdy jsem z žádný rozhledny nespadl tak, abych se zabil a teď k tomu opravdu jako nebylo daleko. Tak jo, vzhůru do sena. Neublížuj mi, prosím. Tady je nějaký obyvatel. Ublížuješ mi. Leják. Nebojá. Přišli posily. Nevadí. Zvládnem. Nahoru. Není jenemíček. Sekce má fakt na nudličky. Bylo to strašně malý nudličky. Byli spolumeny tak stateční jako ty. Postarám se, aby se o tomhle dozvěděli a pochopili, co je to být skutečným hrdinou. Jo, jsme velký hrdina, ale teďka už musíme opravdu jít. Máme spoustu práce, tak zatím čau. Učenci, no. Posek od nás se nachází nějaký quest. To je vybírání kapes, jo? No jo. Jenomže ten náš cíl je tamhle uvnitř. A tady máme vojáky. Kolem nich jen tak neprojdem. Takže? Jaký jsou možnosti? Možná tady bude někde nějaký jiný vchod, který tady sice je, ale moc jsme si nepomohli. Tam jsou taky vojáci. No tak možná bychom mohli zkusit tady učence. Připojíme se do party a uvidíme, kam nás zavedou. Oh, jsme tak strašně nenápadní. Má rodina je nemocná a umírá. Neměl bys nějaké peníze? Kdyby ten náš altér nevypadal jako chodící zbrojnice, jo, tak bych řekl dobrá. Dokáže se ztratit v davu. Ale takhle... Prosím tě, prosím. No, hlavně je, že jsme uvnitř. Prosím, pane, nemáš nějaké peníze? Tak, jo, ale pozor. Ty lidi, který máme sledovat, to není jen tak. Ale, utrkej do nás. Musíš dávat, je dávat zvona svého volina. Můžeš to zachránit život. Tady je spousta šílenců. Tamhle. Vše cíle. Vezmi si mapu, kterou jsem ti dal, a zkontroluj, zda jsou správně rozmístěny stráže. Při procesí nebezpečí nehrozí. Je to pohřeb, který mě znepokojuje. Nepřátelé se snadno smísí s davem. Jestli se tolik obáváš, proč nerozmístíš vlastní muže? Neskontroluješ to sám. Naše přítomnost zde způsobila dost zmatku. Sotva si dovedu představit, jak se budou lidé tvářit, až po jejich svaté půdě budou kráčet templáři. Možná byste tam tedy neměli chodit. Byl to náš přítel a bratr. A my mu vzdáme poctu při odchodu z tohoto světa.
je urážkou chtít něco jiného. Rozmístíme muže. Nechci žádné problémy. Tak přestaň debatovat a udělej, jak jsem řekl. Ale... Co teď? Jak ho voloupíme, když všude okolo? Půjde nejspíš ven. Ale my se ven nedostaneme. Musíme se tam dostat. Hodně rychle, než nám zmizí. Učenci už tam nejsou, takže jediná možnost je tohle a doufat, že tady nenarazíme na stráže. Tak, teď dolů. Hezky rychle. A tamhle je, tamhle ho máme. Pořád se ohlíží. Prosím tě, jen pár mincí, prosím. Tak. Pár penízků, chci jen pár mincí. Máme penízky, vypadni. Nebude jednoduchý. Vypadá to, že je opatrný. Musí se otočit zrovna v ten moment. Tak, to se nám teda nepovedlo. Fajn, tak pojďme to zkusit ještě jedno. Tentokrát se tam ale budeme dostávat trošku jiným způsobem. Ty učenci jsou strašně pomalí. Prostě přelezeme hradby a hotovo. A cestou sejmeme tady ty vojáky na hradbách, takže až pak polezeme zpátky, tak to nebude tak problematický. Má rodina je máš nějaké peníze? Tak, teď musíme dolů. Ublíž. Jo. Tak jo. Jako teoreticky by byla šance okrást to už tady uvnitř na tom nádvoří. Ale tam je tolik těch šílenců, kteří do nás jenom strkají, že? Prostě si myslím, že bychom se akorát prozradili. Takže zkusíme to ještě jednou. Takhle na ulici. Jo, dobrý. Tak. Ty lidi tady v té čtvrti jsou neskutečně otravní. Ne, to možný? Neodcházej, jen pár mincí, uhni, prosím. Uhni, nebo ti snad opravdu jednou natáhnu. Jen pár mincí. Prosím, nemohl bys něco postrádat. Jsem chudák a mám hlad. Bože, co se stalo? Ne, oni tam viděli tu naši mrtvolu. Musíme počkat, až zajde někam stranou. Tady všude je spousta stráží. To je špatné znamení. Pořád se rozlíží, pohlíží. Kdo to udělal? On ne, co se stalo? Prosím tě, jen pár mincí, prosím. Prosím, pane, nemáš nějaké peníze? Má rodina je nemocná, umírá. Přímo za ním jde teďka strážný. No to je gól teda. Potřebuju jídlo. A ta mám ženská tady. Jen pár mincí, prosím tě. Ne, ty to nechápeš, já nic nemám. Uhni, no teď už jsme tam mohli bejt u něj. Ne, prosím, neodcházej, jen pár mincí, prosím. Potřebuju jídlo. Mám strašný hlad. Jen pár mincí, prosím tě. Prosím tě, jen pár mincí, prosím. Je to možný. Může být někdo otravnější než ta ženská, která kolem nás pořád zkuhrá. Tak teď. No, ne, nebylo to jednoduchý. Neodcházej. Jen pár mincí. Nemohli by si zdávat větší bohu. Přitahovat pozornost. Po druhé to zkoušet nechceš.
Ale jo, právě jsem se chystal jednu natáhnout. Ale dobrá, rozmyslel jsem si to, když tam vidím ty stráže. Pojďme někam jinam. Prosím, nemáš nějaké peníze? Tady kousek od nás je další úkol. Takže když nás nebude nikdo obtěžovat, tak k němu možná i dorazíme. A koukám, že kousek od tam tak a pohodě, co jsme ho provedli? Vůbec si nepamatuju, že bychom teďka provedli nějakou špatnost. Asi prostě připadáme podezřelí. No dobré. Chcete boj? Dostanete ho. Vezmí tolik, že... No prostě užijete si. Taková ranní rozcvička. To není od věci. Čime boj nejmi kytkovi? Rychle na nohy. Prolévali krev těch, kteří kdysi bývali našimi přáteli. Všichni jsme kvůli tomu trpěli. Já nemá zrovna moc velký publikum. Máme šanci na vykoupení. Kromě těch dvou na té lavičce jsme tady jediní. Uzavřeme s křižáky mír. Budeme žít vedle sebe. Někde se tu potuluje vrah. Příliš dlouho jsme rozdělovali zemi hranicemi. Prolévali krev těch, kteří kdysi bývali našimi přáteli. Všichni jsme kvůli tomu trpěli. Ale nyní máme šanci na vykoupení. Šanci na nový začátek. Uzavřeme s křižáky mír. Budeme žít vedle sebe. Musíme být silní, musíme být stateční a musíme mít odvahu pohlédnout do tváře těch, kteří bývali našimi nepřáteli a nyní budou našimi přáteli. Křižáci přišli do Jeruzaléma a přináší nabídku na ukončení boje, na ukončení války. Můžeme žít vedle sebe. Nesmíme je odehnat pryč. Jo. No, je to hezký takhle hovořit o míru. Ale stejně mám pocit, že to nebude jen tak. Takže tě přepadnem, zmlátíme tě, totálně tě zboucháme a uvidíme, co vyklopíš. Kdyby to šlo. Na tvém místě bych začal volat ochranu. Tak, to bys měl. Tak jo, dostáme si to. Tohle musí někdo ukončit. Co tu tady máš? Že chceš taky porvat? Proč ne? No, a máš to. Mluvíš o míru, ale jsou to prázdná slova. Ne, mluvím pravdu. Proč bych nemluvil? Jsi templář. To jsem. Takže jsi i podvodník a lhář, jako tvůj pán. Kde je? Co zamýšlí? Touží po míru, přísahám. A zde je důkaz. Křesťan na pohřbu muslima. Chceme to všechno ukončit. Jen proto, že se vám to hodí. Ale my chceme vznešenou věc. Země se spojí pod jediným praporem. Spojí násilím. Všechny nás zotročíte. Chceme dobro. Ne, to ne. Dokud já a mý bratři dýcháme, neuspějete. No, tolik k dobru. Tak snad, abychom zmizeli. Hnedka vedle je rozhledna, takže pojďme nahoru. Je to vlastně tahle ta budova, u který tady kázal. Jak se to stalo?
nebo spíš provolával ty svoje, no ty svoje myšlenky, názory, nebo jak to mám nazvat. Je to nějaký rozbitý tady ta věž. To jsme moc vysoko teda nevylezli. Tak. Úsek od nás se nachází quest s lučištníkama, o to zas bude něco. Je, to nemám rád. Tichá likvidace lučištníků na střechách, no pojďme na to. Jsem zvědav, na kolikátý pokus se to podaří. Jestli se to teda vůbec podaří, no, to doufám, že jo. Je, voják. Adaira, můj příteli, musíš mi pomoci. Malik mě pověřil zabitím několika lučišníků, aby naši bratři neměli tolik problémů. Normálně by to nebyl až takový problém, ale teď jsou všichni ve střehu. Městská stráž vyslala své nejlepší muže, aby udrželi pořádek a já se jich nedokážu zbavit. Chci tě požádat o dvě laskavosti, zabij lučišníky a neříkej Malikovi o mém neúspěchu. Na oplátku já něco zjistím o Robertových plánech. No, hlavně, že to není na čas, jo, to je jako fajn. Ale i tak. Čtyři lučištníci. A nesměj si nás všimnout. Tamhle jeden je. No. Musíme mu nějak vpadnout dozad. Zabiják! Ale no tak. Tak tohle bylo opravdu ubohý z mý strany. No dobrá, no, někam se ukryjem a zkusíme to znova. Vidíte, jdeme se tady schovat na lavičku. Splíneme s davem. Ne, no, my jsme teď strašně jako nenápadný. Pokus číslo 2. Doufám, že bude trvat trošku díl. Zkusíme začít nějakým jiným. To vypadá jako čtvrt šílenců tohleto, je to možný. Prosím tě, jen pár. Zrovna se dívá sem. Počkáme se, až se ještě otočí. A to jsem nechtěl. To jsem nečekal. Teď. Tak, první cíl. Jdeme na druhýho. Chází se někde tady, tamhle nahoře. A sakra. To asi nebude úplně jednoduchý, ale uvidíme. Tak otoč se ještě, jo. Doufám, že nás neuvidí. Musíme počkat ještě chvilku. No tak. Ne, to ne, otoč se obráceně. Čelem vzad. A zase ne, zase špatně. Ještě kousek, ještě kousek. Jo. Tak, další bych se měl nacházet. Asi možná tady v té věži. Ale to teda jako, jestli je v té rozbitý věži, no tak to nezvládnem. Je tam. Ne, já ho nevidím. Ne, to bude. Ne, někde jinde bude, někde jinde, ale blízko. Tamhle. Sakra, jak ho dostat? Že bych zkusil nůž? Dobrý. Tak, už jenom ten jeden. Někde tamhle.
Ale to je špatný, to je taková budova prostě. Všude okolo nejsou žádný ty budovy, za který by se dalo schovat. To se mně nelíbí tohleto. Jak se k němu dostat? Jak se mu dostat na kubilku? Co je, tamhle další. No tak to je, musíme pryč. Jinak to prohrajem. Jsme blízko. Se dívá sem. Vidím tam jeho hlavu. Teď se dívá na stranu, to pořád není ono. Ale. Jo. Tak, teď se ještě vrátit. Teda doufám, že to teďka nezvořu. Jo, to bych opravdu, to by mě naštvalo. Ale už jsme blízko. Už jsme tady. To nemůže nic stát. Budu ti navždy zavázán. Malik by mi nikdy neodpustil. Něco jsem se dozvěděl. Muž jako například já by se přímého útoku na hřbitově nemohl odvážit. Je tam mnoho stráží. Radši bych se snažil vmíchat mezi učence, kteří tam budou. Je to bezpečnější přístup. Tak jo. A to bychom měli. Aktuálně na radaru nic nemáme, takže jo. Tady máme rozhlednou, kterou jsme tak nějak minuli, takže se vrátíme a prozkoumáme ji. V cesty, uhněte, ustupte. Prosím, pane, nemáš nějaké peníze? Nemám nic, vypadni. Prosím, nemohl bys něco postrádat? Mohl bych postrádat jednu facku, jestli tě o to tak jde. Pomoc! Potřebuji pomoc! Pomůže mi někdo! Jo, pomůžeme. Roda Aleja. Co máme jiný, kdo se pomáhat? Akorát tu bude někoho hodně bolet. První. Teď už to bolí i nás, to není dobrý. Tak dost, tak klídek. Za chvilku to bude takhle borat a jde to v háji. To prohrajem. To možný. Já prohraju souboj. To se mě teda už hodně dlouho nestalo. Sakra. Já jsem se nechal zahnat do kouta, to bylo opravdu hodně hloupý. Teď toho normálně budu litovat. Musíme zmizet. A hodně rychle. Tak, tady se jim postavíme. To snad zvládne. Jo, vší. No, tak, to jsem teda dobrý, ale podařilo se to vyřešit, tak to je hlavní. Teď se vrátíme zpátky a zkusíme to ještě jednou, ovšem tentokrát opatrnějc. Nerad bych to zase takhle, hele, templář, novida. Pojďme na něj. Nech toho, prosím. Ublížuješ. Neblábola bojuje. Čime bojne? Pad dolů. Co to tady je za lidi? Potřebujeme jenom toho templáře. Nic takového, tu máš. Ten šikopanec do zadku. A je po něm, on na to umřel. Je to možný. Tak. Je, vojáci další. Teda tohle je nějaká živá čtvrt. To je šílený normálně tady.
takových stráží všude, jo, a žebráků a bláznů a dalších. Neměl bys tady. Odejít. Chováme se tady. Doufám, že to tomu lučišníkovi nedojde, že jsme tady uvnitř. Nedošlo mu to, fajn. Tak, konečně se snad dostaneme opětovně k té záchraně. A tentokrát mi to doufám vyjde. Zblad. Jo, aha. Ještě se nám ta paměť nerestartovala, tak musíme se vzdálit. Trošku dál. Tak myslím si, že tohle by už mohlo jako stačit, jo. To už jsme hodně daleko. Takže myslím, že teďka už to bude zpátky tak, jak to bylo prvé, jo. Potřebuji pomoc! Na to. Pomůže mi někdo! I ten pomoc. Pomáhat. Potřebuji pomoc! Ten pomáhat. Se někdo! A Larislik. Čím je můj zkrát opatrně. No, já říkám opatrně a zase teď pojďte. Ještě někdo? Tak, pojď si. Jsi pro mě. To je to, díky mu. Kéž by mý synové byli z poloviny tak stateční jako ty. Postarám se, aby se o tomhle dozvěděli a pochopili, co je to být skutečným hrdinou. Jo, zatímco budeš hrdinou, nebo co jsi vykládal, už to si to ani nepamatuju, tak my půjdeme. Nemáš tu co dělat, odejď! Jasně, že tu mám co dělat. Jdeme na tu rozhlednu. Tak nezacláně, nebo za to zaplatíš. A ten druhý tvůj kolega tady taky. Ale ten, jo, umřel taky. Tak, máme tady dost masivní věž. Bude třeba se dostat nějak nahoru. Jsi mrtvý muž. Ty seš mrtvola, ještě o tom ani nevíš. Nemůžeš utéct. Já neutíkám. No, to bychom měli. Vezmeme vlajku. Tak, a budeme vymýšlet, jak se dostat na tuhle tu masivní věž. Určitě by tam šlo skočit tady odsaď. Usme to. Nemáš tu co dělat. Odejdi. Jo. Už odcházíme. Teď se trošku nezvyklým směrem, ale odcházíme. Že kousek a dál jsme tam. Krok. Ne. Dostavte ho. Co to děje? Kdo nás... Jo, tamhle je. No ne, ale se rychlej, než si nás zase trefí. Tady taky. Co zvládne. Tak. Synchronizace. Jo. No, to by bylo. Odkryl se nám tady nový quest. Takže jakmile se situace uklidní, tak se na to vrhnem. Tady ho nikdy nenajdu. Tohle bude jednoduchý. Naštěstí. Viděl jsi je? Ne, ale slyšel jsem, co se říká. Je to pravda. Křižáci v Jeruzalémě. Je. A? Jsou jiní než ostatní. Skvěle oblečení a přivezli drahé dary. Měli bychom je zbavit toho břemena. Utábořili se poblíž Davidovy citadely, poblíž hřbitova. Půjdou na pohřeb? Vypadá to tak. Navštívíme jejich tábor, zatímco budou pryč. Zlodíci chtějí
okrást templářský rytíře, no teda. Nevím, jestli si tyhle ta bandička zlodějů vybrala ten správný cíl. Ale každopádně nám ta informace může trošku pomoct. Tak, jak to teda vypadá podle mapky? Pořád jsme ještě nebyli u té Davidovy citadely, kde se bude odehrávat ten pohřeb. To by mohlo být opravdu hodně zajímavé místo, takže pojďme se tam tím směrem vydat. Cestou pobereme nějaký vlajky. A zkusíme se nezabít pádem z vejšky. Je brána ven. Ne, my taky umíráme. Ne, vidím vlajku a jdu po ní. Kousek od nás. Sorry, to jsem nechtěl. Se nachází obyvatel k zachránění. Jenom ho musím najít, oni tady do nás budou jako strkat, jo. To si si nadělají srandu. Ten obyvatel je někde tady kousek vedle. Je spíš na druhé straně tyhle ty budovy, masivní. Má rodina je nemocná, umírá. Neměl bys nějaké peníze? Jo, tady dole. Tak pojďme do boje. Ne, ty to nechápeš. Prosím, udělejte někdo něco. Alary Slick. Jdeme něco dělat. Tohle rychlej ty, ale. Ty, že můžu jen tak někoho zabít. No. Díky bohu, zachránil jsi mě. O tom se dozví celé město. Je daleko odsaď je další obyvatel, zřejmě. Jo, už ho vidíme a tohle je poslední obyvatel nejenom v Jeruzalémě, ale v celé hře. Teda, je to možný? To bude normálně historický okamžik. Tamhle je vlajka, tu beru. Co to dělá? Ten způsobí nějaký problém. To si piš, my jsme strašně problémový člověk. Všude kam přijdeme, tak tam dojde k nějakým závažným problémům. Takže si mi radši klíčte z cesty. Poslední. Roda Aleja. To bude boj. Je jí docela dost. Seni gözün kapalı bile yeter. Tomu říkám řezničina. Teďka jsme dostali žádnou ránu do těla, ale dobrý, to zvládne, to zvládne. Pořád jsme ještě na to dobře. Co jen dostá? Co je to za problém? Já myslím, že už je to všechno. Tak teď? Děkuji ti. Najdu způsob, jak Bůh splatit. Přísahám. Bůh nám pomoct. Ne, to jsme nebyli my. To bylo. Ale to je naše hlava, to je naše paměť. No jo, opravdu jsme ty lidi zabili my, je to možný. Tady máme další rozhlednu, takže pojďme nahoru, pojďme se tam podívat. Je to jedna z posledních rozhleden tady ve městě. Takže si to pořádně užijem. Není to teda žádná extra budova, jo? Taková typická malá věžička, který jsme potkali už desítky. Tak. A máme to hezky komplet v této čtvrti. A když už jsme tady na tom hřbitově, tak se sem ještě pojďme podívat. Nakonec právě tady se zřejmě odehraje
likvidace Roberta de Sable. Ale vykopaný hrob, že by to byl on? Jasně, takže Mačt Adinga tady prostě pohřbívají. Mimochodem, na Mačt Adinga si určitě pamatujete, že jo? To byl ten popravčí. Likvidovali jsme ho tady v minulý návštěvě. Ta likvidace se povedla celkem dobře. Ale předpokládám, že zabití Roberta de Sable se mi tak úplně jako nepovede, jo. Budu se snažit, ale obávám se, že to nebude tak pohodový jako u toho Mačt Adinga. Každopádně nic dalšího tady nevidím, žádný jiný zajímavý věci, dokonce ani žádný vlajky. Takže se sebereme a vrátíme se na ústředí. Tudy radši ne, tam je hromada vojáků. Ale čtvrť je sice malá, ale mě tady prostě vadí ten obrovský počet těch podivínů, co do nás jenom šťouchají. A žebraček a dalších těch individuí. To opravdu ten pobyt tady, podívejte na ty hromady strážných, pomalu každá druhá ulice a prochází tam tudy jednotka. Opravdu to tady není snadný. Prosím pane, nemáš nějaké peníze? Takže jsem vážně zvědavý, jak se nám ta likvidace Roberta podaří. Řekl bych, že to nebude opravdu nic jednoduchého. Takže měl bych si na to nějak připravit rozumně. A uvidíme, jak to teda všechno nakonec dopadne. Teď musím najít cestu na naše ústředí. Je to dál, než jsem si myslel. Ty uličky tady, to je děs. A už jsme tady, konečně. No tak z mý strany je to pro dnešek všechno, já vám děkuju za pozornost, doufám, že jste si tenhle ten poslední vlastně blok questu užili. A příště se vrhneme na velice významnou asasinaci Roberta. Zatím čau.